Strejda štýl 2012. Lámu své srdce, vzpomínám na tebe, na všechny krásné chvíle. Brácho, už si odešel z tohohle světa. Byli jsme šťastní, spolu jsme bojovali, spolu jsme vedle sebe hodně lidí litovali. Byli jsme jenom my dva po městě, užívali jsme si, brácho, oba dva jistě. Kryl si mi záda a já zas tobě, měl jsem důvěru a ty zase ve mně. Všechny ty rany, co jsme dostali, hodně rany, co jsme taky darovali. Hodně věcí, co bych ještě mezi námi zopakoval, už to nejde, už zapomínám. Ale je to těžký, když na tebe myslím, pořád roním slzy a pořád přemýšlím, proč si odešel z tohohle světa, proč si Bůh vzal dobrýho člověka, proč to všechno odešlo tak rychle, já jsem to nečekal, jsem úplně na dně. Bylo to léto, rok 2009, byl jsem tam sám, tak jako teď. Ty jsi tam nepřišel a já jsem tě všude hledal. Byly to 2 hodiny, co jsem na tebe čekal, nikdy se to nestalo, že jsi přišel pozdě. Myslel jsem, že jsi odjel s mamou nebo s tatem, ale to tak nebylo a to vlastně lituju, že jsem kvůli tobě nestal. Když byl konec, tak já jsem tam nebyl, asi bylo to tím, že jsem byl línej debil. Nestavil jsem se k tobě domů, byla to strašná dálka a to teďkom lituju. Poslední slova si vzkázal pro mě, to mě úplně zevnitř rozerve. Roztrhá mi to srdce, když na tom přemýšlím, že si řekl s Bohem, brácho, nad tím přemýšlím. Promluvám zrovna k tobě, Bože, proč jsi vzal z dobrýho člověka a proč je to, proč si nevemeš špatný a nevemeš si třeba mě, já jsem ještě horší. On byl dobrý člověk, studoval na Gimplu a měl dobrou budoucnost, ty si ho zradil a vzal si ho jako, daroval jsi mu nemoc, nějakou rakovinu a všechno si dával jeho vinu. Tohle je věnovaný pro tebe, Dalibore, nekonečně. Možná už to nikdy neuslyšíš, ale stále na tebou přemýšlím. Co bych dal, brácho, za to, abys byl ještě tady. Strašně to bolí. Když budu mít slávu, budu mít lásku, co hledám, budu milionář a všechno budu mít, co chci, tak pořád mi tady budeš chybět ty.